Ahoj, dneska jedeme za velice svobodomyslným člověkem. A to doslova a do písmene. Dnešním hostem bude člověk, který bojuje proti ekofanatismu a, abych to tak řekla ve zkratce, proti veškerému utlačování občana. Zejména občana České republiky. Protože dneska si budeme povídat s předsedou strany svobodných, s Liborem Vondráčkem. Libro, já bych se zeptala jako první, protože vy určitě víte, že já jsem byla taky chvilku, tady můžeme mluvit o čemkoliv, můžeme říct cokoliv, já jsem byla taky chvilku členkou svobodných. Mm-hmm. Už je to teda nějaký pátek, už je to pár let zpátky. Potkali jsme se na nějakém sněmu, ale vy jste mě neznala, já vás, jo? Jo, takhle já jsem slavná. Ne, já se chci zeptat vlastně, na jakých principech nebo základních bodech dneska stojí svobodní? Tak my se snažíme ty věci shrnout pod ideálně tři slova. Jak říkáme, svoboda, prosperita, nezávislost. S tím, že ta prosperita, to je něco, co svobodným vždycky bylo blízký, protože Petr Mach, zakladatel, byl ekonom. Ve straně bylo mnoho lidí, kteří uměli přemýšlet nad těmi věcmi tak, aby ty věci fungovaly po stránce ekonomické. Samozřejmě svoboda, to je to první, co zmiňuji, protože máme to už v názvu, tak logicky je potřeba tady tohleto chránit a současně si uvědomit, že svoboda a odpovědnost musí jít ruku v ruce. Že přeci jenom svoboda jednotlivce a odpovědnost jednotlivce je ten princip, který má svůj rub a líc a jedině tak to může fungovat. Takže v tomhletom pilíři se snažíme chránit ať už svobodu před těmi starými ohroženími svobody, a samozřejmě i před těmi novými, protože díky tomu, že jsme mladá strana, já říkám, že svobodní jsou hodně strana, kterou mají rádi mladí lidé, a tak jsme schopni i vycítit ta novodobá ohrožení svobody. To znamená, ať už jsou to digitální peníze nebo cenzura, všechno, co se na nás valí, a vnímám, když se bavím právě i s těmi mladými lidmi, kteří k nám dneska přichází, takže už to je generace, která tady tyhle věci nepřehlíží. Mm-hmm. Že ne všichni mladí jsou ty šílenci, co chtějí venku protestovat proti klimatu, ale uvědomují si i tyhle věci. No a samozřejmě nezávislost, ať už nezávislost člověka na systému, ideálně tak, že lidé by měli mít co nejvíce peněz prostřednictvím vlastní práce a ne čekat na to, že stát se o ně postará, dá jim dávky, dotace, ale i nezávislost celého státu jako takového, proto je pro nás i důležité téma Evropské myslíte unie. Myslíte, taková ta suverenita, za kterou bojuje teďka paní Pekarová v Tajvanu, tak to bys ne... Tak já myslím, že oni mají různé významy pro slova, která my používáme. Jasně, já jsem to řekla hodně obecně, tak jako zkresleně samozřejmě. Já jsem známa manipulátorka, že jsem zmanipulovala trošku tu větu. No, vy jste řekl, zaznělo tam slovo cenzura, a to je jedna z mých dalších otázek. Chci se zeptat, vy sám jste se někde konkrétně setkal s cenzurou nějakého vašeho projevu, ať psaného nebo verbálního? Já sám si myslím, že v podstatě ne. Že nějakým způsobem se mi daří tomu vyhnout. Nicméně my víme, že tady je trestný čin šíření poplašné zprávy, který dneska je velice nadužíván. Na druhou stranu to šíření poplašné zprávy, tam bych si myslela, že možná pár našich předních vládních představitelů tohle jako udělalo, že jo, v posledním roce. No, pár našich čelných představitelů vždycky použije takzvanou metaforu. Aha, takže je pak je to v pořádku. Hmm. Minimálně takhle teda to zní v těch odpovědích na 106. Hmm. Co teda znamená, když jsme ve válce, jestli je to šíření poplašné zprávy. Zatímco na jiné je zase jiný metr, takže ono ohledně té cenzury je to vždycky problematické, takže tam to pokrytectví vlastně ve chvíli, kdy trestný čin není dostatečně jasně vymezen, tak umožňuje ten výklad tak, jak se vlastně hodí. No, takže oni si to můžou vyložit, jak chtějí, v podstatě, ale zase ještě taky, jak kdo si to smí vyložit, že jo? Jsou lidi, na který už prostě nemají šanci. No, já myslím, jako že třeba takový pan Zdechovský, ten by mohl určitě být mnohokrát u soudu, kdyby byl metr stejný. Ale my jako svobodní navrhujeme, aby v zásadě ty verbální trestné činy zmizely z našeho trestního zákoníku. Uvědomujeme si, že tohle je věc ošemetná, že se to právě nechá zneužívat, že stačí, když se bude postihovat vyloženě výzva k násilí, ať už je to součást přípravy nějakého vážného trestného činu, typicky počkej si na něj tamhle za rohem, bude tam v 5, vem si na něj baseballku, bude sám.
tak už je to jasný návod k nějakému trestnému činu. No a nebo potom to vyhrožování, které zase má nějaké své definiční znaky a určitě má smysl, aby vyhrožování bylo v trestním zákoníku. Ale všechny takové ty vyloženě verbální trestné činy bez obětí, kde se nikomu nic nestane, tak jsou v podstatě dneska takové čarodějnické procesy. Vy jste tady zabrousil k panu Zdechovskému, já jsem ani nechtěla zabrušovat, ale myslím si tedy, že máte pocit jako já, že se tam opravdu toho trestního činu dopustil ohledně teda Matouše Bulíře, když tak trošku jako vyzval opravdu, nebo podnítil, minimálně podnítil hodně velký nenávisti k tomu člověku. No tak já myslím, že to už je právě o tom, že teď kdyby tady seděl pan Zdechovský, tak tu budeme slovíčkařit, budeme si říkat, jak to myslel, jak to říkal. A co je metafora. A co je metafora a daleko bezpečnější by bylo, kdyby tam ty trestné činy takové to nebyly a nemuseli jsme se s panem Zdechovským hádat. Já myslím, že s panem Zdechovským není potřeba nějak. A vůbec by se ten vlastně potom, ano, je pravda, to mě nikdy nenapadlo, že pak by se ten dvojí metr vlastně vůbec řešit nemusel. Tak Svobodní v podstatě vždycky se snaží navrhovat taková systémová řešení. Typicky, když si vezmu pana Zdechovského, on strašně moc křičí proti třeba Andreji Babišovi, dokonce nás před asi 2 lety osočil, že Svobodní mu chtějí nějak pomáhat. A pak jsem si prohlídnul to hlasování o biopalivech, jak se přihráli Babišovi kšefty a tam bylo plno jeho kolegů KDU ČSL, kteří mu to pomohli schválit, pak s ním 4 roky vládli. No a myslím si, že tady tohleto je zase v případě pana Zdechovského takový typický, že on to překrucuje rád. Možná bych řekla i dokonce v případě celkově současné jako vlády je to typický, tam se překrucuje dost často. Když se podíváme na pana Fialu, co nám tvrdil ještě před 4 rokama, co tvrdí dneska, tak člověk by fakt nevěřil, kdyby to na tom videu neslyšel, že to z jeho úst vylezlo, co se týče třeba té kritiky k Evropské unii. No tak tam zase narážíme na trestný čin podvodu, kdy někdo jiného uvede v omyl, aby se přitom obohatil, a teď je tam ještě nějaká trošku širší definice, ale vím, že spoustu lidí říkalo, no tak oni nás uvedli v omyl, že chtějí nějaký program prosazovat, díky tomu si pomohli tomu, že najednou se dostali do vlády a teď teda dělají něco úplně jiného, tak je to trestný čin podvodu. Asi to takhle dělat nejde, asi nemůžeme to v rámci politiky používat, ale zase, když už tam máme takové trestné činy, tak je to v tomhletom směru zase ošemetné. Další otázka je, patří tedy do vašeho programu ještě stále jako vyloženě výstup z Evropské unie? Tak my máme vystoupení z Evropské unie v programu 14 let. A za těch 14 let Evropská unie dala mnoho důvodů, proč chtít vystupovat. Takže vás jakože nepřesvědčila, že by teda byste od toho mohli upustit? No. Já myslím, že naopak za těch 14 let spoustu lidí, kteří ještě před časem slibovali reformu Evropské unie, tak si uvědomují, že Evropská unie půjde zreformovat velice těžko, spíš vůbec. A že když by náhodou někdo se k tomu hodně přiblížil, tak dopadne, a já to vždycky rád takhle říkám, dopadne podobně jako reformátor, který tady byl před 600 lety a snažil se zreformovat katolickou církev, i když dneska už asi neskončí na hranici, ale fakt si myslím, že ta přesila je obrovská a ten moloch, který stojí proti tomu, kdo by to chtěl zreformovat, tak je prostě nepřemožitelný. Takže my určitě neslibujeme reformu, my víme, že Evropská unie reformovat nejde, takže máme pořád v programu vystoupení, nicméně hledáme si jakoukoliv cestu, jak stlumit ty negativní dopady, protože právě máme tu zkušenost, že 14 let je to v programu. Úplně se k tomu nepodařilo přiblížit za tu dobu a tím pádem musíme fakt se snažit přežít. Evropská unie dneska je hořící dům, ve kterém se můžeme udusit i kouřem, takže jenom třeba to, že vystrčíme hlavu z okna, nám může zachránit život. A fakt si myslím, že v případě podnikatelů je to takhle kritický, že oni musí hledat, nebo my musíme hledat jakoukoliv cestu, jak jim pomoct, aby to přežili. Já takhle, jak vás slyším mluvit a vůbec i vzpomínám vlastně na to moje působení nebo členství ve Svobodných, tak ač prostě pro mnohý jsem možná nějaká dezinformátorka a někdo by mě nazve klidně proruskou, protože ty lidi prostě absolutně nevědí, co vypouští. Jo. Tak já vím, že my jsme tam vždycky byli za opravdu absolutní svobodu. A teď každý to nazýval jinak, někdo opravdu jako praví liberálové, libertariáni, svobodomyslní lidé. A já když o tom víc přemýšlím, tak já si myslím, že jste opravdu jakože tou nejlepší stranou do téhle doby. Jo? S vámi by vlastně měl
souhlasit každý, protože jste pro svobodu, jste jakoby teda o suverenitu, pro suverenitu České republiky, jste ale pro svobodu, co se týče i partnerství, svazku, já nevím, když to řeknu, jo, žij a nech žít prostě, tak. Ať si nemáme problém s homosexuál, nebo nemá, jo, když to no, řeknu, problém jo, s nima to, nemáme, nebo prostě, ale ať se nám moc tady jako zbytečně za naše peníze samozřejmě, nevnucujou. Samozřejmě, neříkáme prostě, jo, propagace Prague Pride a různý takovýhle věcí, jako mají některý dokonce už naše společnosti, jako povinný, tak to samozřejmě se nám nelíbí, nebo tak něco, takže tím chci říct ty naše společný názory, jo, než bych zase dávala ke svobodný. Ale tak si říkám, jako, proč vlastně se teda netěšíte takový přízni, když to řeknu? Proč to ty volební preference moc nerostou? Nebo rostou trochu, jak to vidíte? No teď určitě nějakým způsobem rostou, protože ta laťka byla hodně nízko. Když jsme v těch eurovolbách dostali 0,65%, svobodní si vybrali mě jako čerstvého absolventa vysoké školy v 25 letech. To já jsem se chtěla zrovna zeptat, no, vy jste nejmladší předseda strany vůbec tady v Čechách? Nevím, jestli strany, protože na těch stran je strašně moc, ale určitě parlamentní strany. Jo? To jo, jako v době, kdy jsme získali senátora, stali jsme se parlamentní stranou. Tak v tu chvíli určitě nebyla žádná jiná strana, která by měla zastoupení ani historicky v parlamentu, aby měla takhle mladého předsedu. Takže teď vám kolik ještě se tam? Teď mi bude 29. Tak to máte docela rozhled na ten věk. To je máme tam mladé šikovné lidi, kteří mají obrovský rozhled, třeba Matěj Gregor. Tomu je snad 20, 21. Ano, znám, Ostrava. To je neskutečný, takže... Hrozně chytrý klub, ano. Když mě někdo takhle chválí, já říkám, chvalte ty naše mladé, kteří jsou taky velice šikovní. A my jsme vlastně v tu chvíli měli takhle špatný výsledek, ono to byla souhra toho, že vlastně ve chvíli, kdy odešel Petr Mach, tak pro spoustu lidí jsme začali být nečitelní, děli se tam nějaké i změny, co se týče té retoriky. Takže já jsem se vyloženě snažil... Co se teda změnilo? No tak tam se v tu chvíli začaly přeskupovat cíly a ty, co si říkají třeba liberálové a libertariáni, tak oni třeba tak často úplně svobodu nehájili. Ono je to docela právě typický, že dneska se za liberální demokraty považují lidi, kteří svobodu moc nehájí. Svoboda je z toho slova liberalismus. Já jako Libor taky mám slovo odvozené, nebo jméno odvozené od slova svoboda. To mě ani nenapadlo, je to tak, no. Ano. A na druhou stranu, oni taky často, ty liberální demokraté, nejsou ani demokraté, že třeba referendum jim strašně vadí, že tahle ta demokracie je špatná, že jenom nechat se zvolit, jako třeba Petr Pavel, nechat se zvolit těmi stejnými lidmi, ale pak už jim neumožnit, aby v referendu rozhodovali o svém osudu. No a právě ti lidé, kteří si říkali liberálové, libertariáni, tak oni tam spíš začali provádět takovou aktivistickou politiku a začali tu stranu oddalovat od těch základů, které nastavil Petr Mach. No a když se potom blížila ta volba předsedy po Tomáši Pajonkovi, tak já jsem měl v podstatě jediný cíl zachránit tu dobrou myšlenku, aby se nedostala do rukou těch lidí, kteří by ji úplně někam zvrhli. Přilepili by se k Milionu chvilek, přilepili by se k těmto aktivistům a vlastně by to úplně pošlapali. A protože mě ty názory, které prezentoval Petr Mach, byly blízké, připadaly mi konzistentní, jako je předvídatelné, tak jsem si říkal, že to za to stojí, když to asi bude hodně těžký. A nakonec to teda tak dopadlo, že sice těsně, ale vyhráli jsme my, kteří jsme chtěli pořád zůstávat v těch kolejích Petra Macha, byť třeba s nějakou novější lokomotivou. Takže to zní dobře pro mě teda. Jako. To jsem rád. Budu o vás uvažovat. To znamená, že ty preference rostou. Teď rostou určitě, protože ve chvíli, kdy my jsme vlastně splynuli s Trikolorou v roce 2021, tak ani ta čísla úplně nebyla měřena zvlášť. A my jsme se asi po 9 letech objevili v Kantaru na podzim. Ano, v tom Kantaru je to takové zvláštní, tam vždycky ty zelení byly před svobodnými, pak jsme ty zelené porazili v těch volbách. A oni teda zelení ještě existují? Zelení ještě existují možná proto, aby jsme se my nikdy nedostali do nějaké diskuze, protože vždycky Česká televize upřednostní zelené. Tak řekněte, že jste vlastně taky zelený, že se podívejte na to logo. To je pravda, dokonce teďka jeden člen... Já si myslím, že to je pod jejich rozlišovací schopnost, jakože možná. No, tak některé věci, které se jim hodí, ty rozlišovat umějí. Ale vím, že zrovna se jeden člověk, potkali jsme se, bavili jsme se, on říkal, já se teda přidám, hned to jdu vyplnit a teď naťukal zelení.cz. Já jsem se mu strašně smál, on samozřejmě věděl, že jsme svobodní, ale v tu chvíli
ta barva působí i na ty, kteří nás znají, takže se občas takhle i přeřeknou. No a určitě nám roste zejména, my nemáme teď žádný volební výsledek, který bychom mohli jasně položit na stůl a říct, takhle rosteme, ale rozhodně nám roste členská základna s tím, že se k nám přidávají právě i lidé z Tea Party, zklamaní vývoje v rámci ODS. Co je to ta Tea Party? Já už jsem to zaznamenala. To je... Je to frakce, která vznikla asi před 2 lety a oni si ještě mysleli, že vlastně ODS lze nějak zachránit. Takže vyndali na stůl poděbradské artikuly, vyndali na stůl taky to, že na 17. kongresu ODS se ODS zavázala, že už nebude předávat žádné rozhodovací kompetence mimo Českou republiku. Od té doby vlastně byla přijata Lisabonská smlouva a další věci, kdy se zbavujeme rozhodování o naší zemi za vlastně přispění premiéru ODS. Lisabonskou smlouvu schválil vlastně ten chlap s tou velkou autoritou, jaký ukazoval u Berlusconiho ve vile. A další ještě méně autoritativní premiéři ODS taky napomáhali tomu, že dneska už 60% zákonů se tvoří v Bruselu a bude to ještě horší. No. Takže Tea Party jsou takový ještě starý podporovatelé staré ODSky, klauzovský ODSky, když to tak zkrátím. Tak by se to dalo říct. Vlastně preambuly jim napsal pan Macek, který už dneska není v ODS, už je to starší pán a myslím si, že... Já pana Macka sleduju a zdravím. Tak každé pondělí vychází zajímavý obsah, takže určitě doporučujeme. Určitě doporučíme, klidně tam hodíme odkaz na pana Macka. Teď měl hrozně zajímavý příspěvek, já se asi nespomenu na přesnou citaci, možná to když tak vystřihneme, ale bylo tam něco ohledně pana Ševčíka, že kdyby se pan Ševčík naopak přichomítl k jiné akci, kde by byl polonahý a s pavými pery, tak něco, tak by byl naopak ještě chválen a vyzdvihován. Jo, když to on se přichomítl, teda bohužel procházel kolem té akce na Václavském náměstí. A víte co, já už jsem to tady možná říkala, ale víte co je nejtipnější, já ho fakt viděla a on fakt jenom procházel. Než se dostal nahoře do té Mali, teda pod tím muzeem, kdy fakt jako se šel podívat, co se tam stalo. A já věřím tomu, že když vidí člověka se zakrváceným obličejem, křičí pomoc, pojďte se podívat. A pan Ševčík je muž činu takové, jo, tak se jde prostě podívat, jo. Takže to všechno, co kolem toho vzniklo, to teda mi připadá úplně jako psycho, velký psycho. Tak přeci jenom on už vystupoval i na těch demonstracích předchozí. A zase nikdo ho za to, že vystoupil na demonstraci, nevyhazoval. No tak já nevím, co se teďka děje, teďka v čem je to jiný. Se něco semlelo. No a teď bych se vrátila k tomu, jak jsme se bavili o těch zelených. Kdy teda často teda někdo si vás možná s nimi i plete, nebo před vámi dostávají prostor na té české televize, nebo celkově v médiích. A přitom vy proti zeleným zeleným a hlavně těm jejich aktivitám v posledních dnech nejvíc bojujete. Zejména samozřejmě se jedná o to blokování dopravy v centru Prahy, kdy oni prostě tam stojí s těma transparentama 30, kdy bojují za tu třicítku, za ten průjezd v rychlostí 30 městem. Tak co si o tom myslíte? No ještě k tomu dám krátký úvod. Teďka někdo nám navrhoval, že máme zaujmout stejnou taktiku jako zelení a ovládnout všechny ostatní strany. Že dneska v podstatě zelení vládnou, protože nalezli do všech stran a všechny strany schvalují ty jejich nápady šílený. Takže tohle to nám říkali, ale jako svobodní v tomhle tom asi mají svoji hrdost no, a tenhle ten styl není úplně nám blízký. A stejně tak nám není blízký, aby jsme otravovali lidi s nějakým naším politickým názorem a chodili po magistrále kvůli tomu, nebo kolejištěm metra, nebo po tramvajovém pásu. To ne, to bychom mohli třeba zase chodit jo, my, jasně. Že když chceme chránit ty řidiče, kteří jsou šikanovaní, takže bychom to jako provozovali ty pochody v kolejišti metra. Že by to byl vlastně adekvátní reakce. No. Ale my si myslím, že reagujeme ne sice úplně stejně jako oni, ale že to je taky dostatečná reakce, protože ve chvíli, kdy tam část těch našich členů a na prvním takovém pochodu podél toho jejich pochodu, pochodníku ovšem, jsem byl taky přítomen, a tak tam máváme vlastně transparenty. Já vím, že tam kolega právě z té party, který k nám dneska přechází, ten, co to založil, Luboš Bolaček, tak stop aktivistům z IQ30. A ty řidiči, když to nevidí úplně v pomalé jízdě,
tak si nás občas pletou. Tak si myslíš, že jste taky oni, no, to jsem si právě myslela taky chvilku. Říkala jsem si, to tak. Jsou odvahy, protože kdo si přečte tu IQ, tam, že jo. No. Ale je super, že jste samozřejmě proti ním jako vystoupili a šli jako a půjdete znova, že jo, předpokládám, pokud půjdeme, něco takového bude. Ano, měli bychom jít určitě znova, já zrovna ty dny, kdy dneska probíhají ty pochody, tak bývám někde na přednášce o právu Evropské unie. Takže dneska jsem zrovna zase budu. Zítra. A to mám právě ve Frýdku místku přednášku. Minule jsem měl zase nové Mičině, ale určitě tam půjde zase nějaká parta. Akorát přemýšlím, jestli ty transparenty, že bychom třeba tu třicítku dali do kosočtverce, nebo nějak ne, aby to bylo tak zaměnitelné. No, co, to tam dát srdíčku, mozeček? Jako, mozeček, obrázek, možná. Obrázek mozečku možná. Malýho slepičí, ale to bychom možná tu slepičku urazili. No, já vím, že tam padaly právě ty návrhy, tak já to nemůžu já úplně schvalovat, ani kosočtverce, jako, ani nic dalšího. Já si myslím, ale... že mě se ve svobodných nevážili, já byla vždycky kreativní, protože... No, já si to taky myslím, že přeci jenom ještě bychom měli provést nějaké námluvy. Že by se nějakou spolupráci mohli začít. S mozečkem slepičím, nevím, jestli vypadá podobně jako lidský. Ne, ale je pravda, že oni teď teda jak půjdou zase blokovat tu dopravu, už to bude po 8. Tak by to mělo být, dokonce si plánovali, že budou někde v Řeporích, nevím proč. Ale je to zkrátka věc, která je absolutně na hlavu. A ale jak to, pardon, ještě, jak to, že jim to prochází, teď, jako já si tady stoupnout jenom tady, a to jsme tady v Dejvicích u lavičky Václava Havla, mimochodem. Já kdybych se tady stoupla a tady jezdí jedno auto za 5 minut, tak prostě mě je prohlásení za blázna a myslím si, že za pár minut mě tady odveze policie, prostě jako, že to, co to je, co no tak jako si, když si svoláte shromáždění 5 dnů předem, a tak máte vlastně povinnost pouze oznámit shromáždění. A když porušíte nějaký zákon, oni vám můžou to shromáždění rozpustit. Jak s vám musí dát připomínky, můžou s váma komunikovat. Pokud vím, tak magistrát v podstatě ani žádné velké připomínky nedává, jako orgán, který sbírá ta oznámení o shromáždění. A v tomhle jsem se celkem liší s tím názorem od policie. Policie, ta by proti těm demonstracím tohoto typu byla daleko restriktivnější. Oni jsou přesvědčeni, že to úplně neplní vlastně ten zákon shromažďovací. Že tam je zjevné, že vlastně má jít o obstrukci, o zdržování, o nějaký naschvál. Zatímco ve chvíli, kdy nám tady pan Svoboda z ODS řekl, že v podstatě mají stejný program s Piráty, že to zjistili až po volbách, tak to vypadá, že na magistrátě sedí lidé, kteří těmto věcem asi fandí a nesnaží se ani trochu to nějak znepříjemnit. Přijde mi to zvlášť, když se vlastně bavíme o těch demonstracích, tak mi to zase přijde jako jedno obrovské pokrytectví. Ve chvíli, kdy se někdo sejde v klidu na náměstí, může tam říkat věci, se kterými třeba někdo souhlasí nebo nesouhlasí. Tak v médiích jsou ty lidi vláčení a říkají, to jsou dezoláti, to je proruská demonstrace. No ale ve chvíli, kdy tady prochází tato skupina lidí, tak já si myslím, že těm Rusům pomáhá daleko víc, než když se někdo sejde v klidu na náměstí, protože všechny ty různé skupinky aktivistů, kteří se lepí k silnici, tak často, a bylo to i zjištěno v rámci Británie, byli vlastně placeni z Ruska, aby místo, já nevím, třeba uhlí nebo něčeho jiného, co teda vypouští to CO2, jsme si radši brali nějaký plyn nebo něco jiného, stali jsme se závislí právě na těch zdrojích, které má výsostně nebo velice hodně Rusko, takže já si myslím, že všechny tyhle ty šílenci často můžou být právě napojeni na nějaké takové zdroje. Třeba demonstranti v Rakousku proti Temelínu. Zase se tam kolikrát ukázalo, že byli financováni z této strany, protože když budeme nezávislí, když budeme používat vlastní zdroje, tak nás nikdo nemůže držet jako rukojmí a my se můžeme chovat tak, jak chceme sami, nemusíme nikoho poslouchat. Že já vždycky říkám, buďme co nejvíce nezávislí, mějme možnost brát si zdroje ze všech možných stran, ale hlavně využívejme to, co máme. To je třeba to uhlí nebo to jádro. A tyhle ty lidi, ty aktivisti opravdu vůbec nedomyslí, co vlastně svými kroky dělají. Když se člověk zamyslí ekonomicky, tak ve chvíli, kdy se tady bude jezdit 30, tak bude obrovský tlak na bydlení v Praze. Nikdo nebude chtít dojíždět. Součástí těch jejich návrhů je i to, aby bylo mýto pro auta, která nejsou pražská, když vjedou do Prahy. To znamená, všichni budou chtít mít pražskou značku, všichni budou chtít bydlet v Praze, nebudou sem chtít dojíždět, když se tu bude jezdit 30, o to větší zájem bude o byty a o to dražší ty byty budou. A ty stejní lidi potom budou křičet, a tím někdo dá byt, a tím ho někdo vyvlastní. Navíc tam je, pokud vím, ještě takový ten ekologický paradox, že ve chvíli, kdy to auto jede 30,
tak naopak vlastně je z něj ještě více těch splodin a ještě díl se pohybuje v té Praze, takže stačí prostě vyprodukovat takového, když se řeknu zkráceně, smradu. No, jako by prostě, kdyby rychlejším průjezdem nevyprodukoval, že třeba. Je to tak a vychází to z té pokrytecké zelené politiky Evropské unie, která celá je postavená teda na principu ochrany, údajné ochrany přírody, ovzduší ve skutečnosti, ale vůbec neřeší ty problémy, které skutečně tady jsou, jakože je nedostatek vody v krajině, že se vysušuje naše pole, naše lesy se vysušují a naopak se tu pořád bavíme o emisích, které nejsme schopni téměř ovlivnit. A je i otázka, jestli to náhodou není opačně, že prvně roste teplota na základě nějaké sluneční aktivity, na základě toho roste množství CO2 v atmosféře, protože byly doby, kdy CO2 bylo daleko víc, nejezdili tu žádná auta ani 30, ani 50. Co si myslíte o Green Deal? Tak už jsem o tom mluvil, je to vlastně taková centrálně řízená parodie na ochranu přírody. To, co víme jistě, že to pomůže určitým zájmovým skupinám, které tady to vyrábí, součástky do elektromobilů, do fotovoltaiky, do větrníků, ale taky to pomůže Číně, která má všechny suroviny potřebné, ať už k výrobě litiových baterek, nebo třeba i co se týče fotovoltaických článků, tak dneska většina těch článků se vyrábí v Číně. Takže tak, jak dneska my si máme údajně půjčit od Evropské unie až 250 miliard korun, abychom se mohli odstřihnout od závislosti na ruských energiích, tak zadlužíme budoucí generace, půjčíme si 250 miliard korun a vedle toho se vlastně staneme v tu chvíli závislí na čínských zdrojích, na čínských technologiích a surovinách. Takže si vlastně vůbec nepomůžeme, jenom přendáme si oprátku jednu a nandáme si oprátku druhou. Takže to považujete jako za takovou jako docela bláznivý nápad, takovou jako šílenost bych řekla. Je to tak, my máme zastupitele v Jindřichově Hradci, já jsem z Jindřichova Hradce, který je vlastně celý život člověkem zabývajícím se právě suchem, vodou v krajině, je to takový speciální obor evapotranspirace a oni zalesňují třeba i poušť. Je to člověk, který je strašně nedoceněný, přednáší i na zahraničních univerzitách. A tento docent biologie Jan Pokorný zmiňuje, že ano, naše příroda má problém, ale ty problémy mají své prameny třeba v tom, že jsme nechali zničit lesy, nechali jsme je napadené kůrovci, to dřevo jsme vlastně nevytahovali z lesů, ať už na Šumavě nebo jinde v těch chráněných krajinných oblastech jsme říkali, že je potřeba, aby se tam v podstatě nepohybovala technika, že tam živočichové by z toho byli zmatení. A z toho důvodu nám ten brouk rozletěl do celé České republiky a teď máme vlastně lesy, které jsou evidovány v katastru jako lesy, ale jsou to v podstatě sušiny. Absolutně neplní funkci toho lesa. Ve chvíli, kdy les funguje dobře a ideálně třeba je i smíšený, tak on je schopen udělat to, že vlastně v rámci toho malého cyklu vodního pomůže k tomu, že se odpařuje voda pomaleji a tím pádem může být vlastně sražena jenom v těch nižších oblacích a může i vypršet nad naším územím. Ve chvíli, kdy naopak se z nějakého prostředí stane v podstatě ne poušť, ale když na toto sluníčko pálí, tak se to velice snadno odrazí nahoru. Rychle se odpařuje ta voda, tak ta voda se potom vypršuje nad oceánem nebo někde jinde. Takže tohle je třeba problém, který by se dal řešit normálně, ekonomicky, ale my dneska vlastně stavíme ekonomii proti ekologii. Že se všem vnutí jako elektroauta a podobně, že? Tak, obecně. Nebo koloběžky. Myslím si obecně, že ekologie a ekonomie vždycky musí jít ruku v ruce. Když jdou proti sobě, když proti sobě bojují, tak je to špatně. Přitom ta slova mají vlastně stejný základ z řeckého slova oikos. A ve chvíli, kdy ten oikos je překladu nějaký náš společný domov, teď máme to logos a nomos, tak ekonomie a ekologie prostě musí jít ruku v ruce, jinak to nikdy nemůže fungovat. A není náhodou, že teďka nedávno na to upozornila Markéta Šichteřová, ty státy, které jsou ekonomicky rozvinuté, tak mají na to, aby chránili přírodu. A takové ty jihovýchodoasijské země pak vytvářejí ten nepořádek, hážou plast do moře. A je to zkrátka, protože oni řeší úplně jiné problémy než nějaké třídění. Oni mají hlad, chtějí si vydělat
a v podstatě neřeší, co bude s přírodou. Ale my ve chvíli, kdy jsme se ekonomicky dostali do nějaké úrovně, kdy nad tím přemýšlíme, tak můžeme pro tu přírodu být v podstatě ne úplně tak škodlivý. Je to vždycky komický, když já tady dostanu prostě papírový brčko tady u nás v Čechách, kdy já si myslím, že s tou ekologií na tom nejsme nejhůř. Snažili jsme se od pradávna třídit odpad, jo, co už jsem byla malá, tak vím, že jsme prostě třídili odpad a celkově prostě tady odpadky nevidíte, že by se tady vyloženě někde prostě povalovali. Samozřejmě u nás třeba ty komíny v zimě, že jo, to byla vždycky klasika, ale podle mě úplně jako nejhůř na tom vždycky byly jižní státy a přímořský jižní státy, ale i evropský. Jo, proto já se vždycky strašně směju, když dostanu, já nevím, v Chorvatsku taky, teď už taky papírový brčko, a vedle mě tam projíždějí ty čluny motorový a teď tam z nich prská, prostě smrdí ten benzín jako do toho moře a to je prostě všechno v pořádku, ale pijete tam prostě tím papírovým brčkem, jo. To jsou takový neskuteční paradoxy. Nehledě na to, že Itálie třeba to je známá tím, že se strašně těžko potýká s odpadkama, že jo. Neapol je známá, že půlka Neapole je zavalená odpadkama, protože oni absolutně nevědí, jak s tím naložit. Já si myslím, že tam by bylo dobré se zaměřit a trošku ty lidi poučit nějaký přednášky, jsem tam opravdu jako letáčky klidně a jako tam bych byla asi taky mezi zelenýma, kdybych žila jako na jihu Itálie. Musí to začít od spodu, musí to začít v těch hlavách lidí, když někdo chce se chovat normálně, neplýtvá i třeba potravinami a tady snaží se třídit. V České republice ty kontejnery tu jsou, jde to celkem snadno a myslím, že většinou to taky skončí tam, kde má, i když viděl jsem, jak se sbírají odpadky v těch drahých kontejnerech na nádražích, jak tam za velké statisíce vybudují vždycky takové ty speciální koše, co mají strašně moc dírek. A pak jsem jednou viděl, jak to paní všechno sesypala do jedné hromady. Takže tak to je klasika, že to takže vždycky. Takhle si myslím, že to většinou nefunguje. A že když to půjde od spoda, ty lidi každý začne sám u sebe. A třeba co je možnost pro lidi na vesnici, tak můžou se česat takové ty ovocné stromy někde u pěšin. Zase neplýtvá se tím, každý prostě má možnost i třeba se zapojit. Teď o víkendu byla akce Uklidme Česko, my jsme v Jindřichově Hradci po 6. se potkali, tak jsme udělali něco málo pro to naše nejbližší okolí. Jo, a to okolí. Já vím, že svobodní vždycky uklízeli. To Lojza Sečkár, ten byl největší uklízeč. Já jsem se nikdy neúčastnil ty akce. No tak zase třeba neděláte nepořádek, že jo? Nedělám. Ve chvíli, kdy takový ti frajeři chodí... Ruka by mi upadla, kdo jich měl odhodit odpad. No, když chodí frajeři před holkama, hážou sklenicema, jdou z nějaký party, a to na jednu stranu chápu, že v určitým věku nad tím tolik nepřemýšlej, a pak by měli přijít na ten úklid a odpracovat si to. No tak před holkama frajeři a pak tak teda... Ještě, že teďka máme toho prezidenta spořádaného, který jistě vynáší odpadky tam, kam má třídí a ještě teda zachraňuje tu ekologii tím, že jezdí na koloběžce po hradu. Já nevím, jestli jste to zaznamenal. Já jsem dokonce zaznamenal video pana Jablonského, který si dělal legraci, že bude jezdit s Harleyářem a z Hells Angels, že teda vymění tu koloběžku za motorku, tak... Aha. Asi pořád zůstane u koloběžky. Ne? Ne, já jsem viděla, že se na hradě proháněl na koloběžce a přiznám se, že jsem to dál moc nečetla, že to byl ten případ, kdy jsem si přečetla jenom titulek a víc ne, takže po dezolátsku jsem tak jako si udělala svůj názor a řekla jsem si, že do toho dál nebudu. Ale zeptám se, jak jste... Jedna fotka je někdy víc než 1000 slov. Ano, no. Ano. Zeptám se, jak jste spokojený s naším novým prezidentem. Myslím si, že obecně se má hodnotit až na konci dne, takže jak budu spokojený, řeknu asi časem lépe, ale už dneska vnímám ve chvíli, kdy třeba on právě během kampaně vystupoval tak, že referendum je něco, co je špatné, podívejte se na tu Británii, vždyť oni si tam v referendu odhlasovali vystoupení z Evropské unie, a současně šel za těmi stejnými lidmi, kteří mají v referendu rozhodovat a řekl jim, ať mu dají důvěru, aby tady mohl 5 let vykonávat funkci prezidenta. Tak je to takovéto typické pokrytectví. Takže z té kampaně jsem zaznamenal pár takovýchto podobných věcí, se kterými absolutně nemůžu souhlasit. Zvlášť teda, když třeba člověk zná okolnosti toho britského referenda, kdy oni tam opravdu ze státního rozpočtu rozdělili peníze na 2 hromádky, stejné množství peněz. A v České republice, když to referendum probíhalo v roce 2003, tak 200 milionů korun bylo na kampaň pro vstup do Evropské unie, 0 pro vlastně podporu nevstupování. Takže možná, kdyby prezident použil
příměr, podívejte se, to referendum, teď my jsme na základě něho vstoupili do Evropské unie v roce 2003, to se úplně neosvědčilo, tam se 200 milionů korun dalo jenom jedné straně, vlastně se tady vytvořila taková dezinformační bublina, tak možná, že bych nad tím přemýšlel třeba jinak, než když to účelově používá jenom tak, že vytáhne to referendum z Británie. No a zase Istanbulskou úmluvu začal obhajovat, asi to není náhoda, že si dal záležet, aby to zaznělo v té prezidentské kampani. No a zase i vlastně teďka ty jeho čerstvé kroky, takové to, že podepíše zákon, pak teda na něj údajně má dát udání ústavnímu soudu, aby ho případně zrušil, tak to je čirý alibismus. A ještě i to, jak se vyjádřil o demonstrantech 11. března, že jsou to lidi, kteří chtějí jenom bořit, tak zase já si myslím, že na každé demonstraci se určitě najde pár lidí, kteří by třeba i chtěli bořit, ale většina těch lidí tam nejde bořit, většina těch lidí je nespokojená a tak tam přijde, buďme rádi, že nechodí po magistrále a že se schází tam, kde se schází. Vy jste tam byl taky na té demonstraci, že jo? Já jsem se tam... Viděla jsem fotku. Už se z toho nevykroutíte. Já jsem se tam šel podívat aspoň na chvilku. Taky jste šel okolo jenom. Nešel jsem okolo, šel jsem se tam účelově podívat, chtěl jsem mít tu informaci neskreslenou. Ale je pravda, že jsem den předtím ležel v posteli, teklo mě z nosu, takže už jsem měl takhle červený nos. A vydržel jsem to tam v té zimě 45 minut, takže vzhledem k tomu, jaká byla zima, určitě účast byla velká. Takže taky vždycky se kroutíte hlavou nad těma mediálníma výstupama, že tam je pár tisíc lidí. No těžko můžu spočítat, kolik tam bylo lidí, to je vždycky ošemetné. Ale můžu mít srovnání, kolik lidí tam bylo na akci třeba Milionu chvilek, kolik lidí tam bylo na Vrábelovi v září. A vidím, že ty počty nejsou o moc jiné, takže určitě nebylo tam pár tisíc lidí. Na druhou stranu, oni jsou to lišáci mazaní, oni vydají nějakou zprávu třeba hodinu před tím, než probíhá demonstrace a v tu chvíli nelžou. Jako. Sešly se tisíce lidí na podporu demonstrace, jasně, která proběhne až za hodinu, ale to už tam nenapíšem. Jasně. Takže já nevím, kolik lidí tam bylo ve 13. Mají to prostě dokonale promyšlené. Mají to promyšlené. A použilo i fotku, že jo, ještě předtím, než ta demonstrace začala a tak dále. To jsem samozřejmě taky všiml. Tak a myslím si zrovna třeba typický příklad toho byl 17. listopadu 2021, kdy vlastně tato vláda nedělala nic proti tomu, že ta předchozí začala zavádět povinné očkování. A prvně se tam sešlo Milion chvilek na Staroměstském náměstí. To byl vyloženě hlouček. Pak vlastně ta další akce, která probíhala o 2 hodiny později, tak zaplnila celé Staroměstské náměstí a v podstatě se jako operovalo s tím, že obě dvě demonstrace měly takovou podobně stejnou podporu, takže tohle je něco, co si všichni musí vždycky brát s rezervou a žijeme v době, kdy demokracie je v podstatě mentální despoci ovládaná mediokracií. Jenomže takže... prostě pro některé lidi je to, co se napíše na Seznamu, na Novinkách a to, co tvrdí Česká televize, prostě svatý. Takže... Samozřejmě víme. Ale myslím třeba, si, že i tohle se posouvá. Třeba se to posune. Třeba lidi začnou volit nějaký alternativní informační zdroj. Zvlášť, když si myslím, že mladí často sahají už po jiných zdrojích informací, že už se nedívají na takovou klasickou televizi, že prostě v 19 hodin musím sedět u televize a teď na sebe nechat valit ty zprávy, že jim víc vyhovuje právě to, když mám čas, tak si pustím nějaký podcast, když mám čas, pustím si nějaké video. A to znamená, že už vlastně ta konkurence těch informačních zdrojů začíná být daleko zajímavější. Takže myslím si, že v tomhle tom se posouváme, ale uvidíme, co vymyslí paní Jourová v Bruselu, jestli náhodou se to neposune, takže třeba tyto věci budou zakázané. Doufám, že už nic nevymyslí tahle paní. No tak 10 let tam za ANO odváděla celkem dobrou práci, tak uvidíme. To právě byla chyba, no, podle pana Babiše, že se moc nepovedla. Tak. On těch chyb asi udělal víc, když schválil 750 miliard euro dluh pro budoucí generace v roce 2020 a tím přidělil Evropské unii možnost zavádět své vlastní daně, tak si myslím, že se můžeme těšit na zajímavé věci. Mluvím o tom v přednáškách, se kterými jezdíme. Tam se dostaneme. To Libora dobře pochopila, tak svobodní v prezidentské volbě nebyli ani pro jednoho kandidáta. Je to tak? Je to tak. Proč? Proč jste nenašel ani v jednom to menší zlo třeba? No my se snažíme vždycky jednoznačně říkat, jaké jsou naše názory, nehrát to nějak na obě dvě strany, například říkáme, že jsme pravice, ne, že pravice a levice neexistuje,
a snažíme si vykolíkovat ten náš prostor. Nicméně tady bychom si ten prostor kolíkovali, já to řeknu tak obrazně, jak to cítím, takže bychom sáhli do jednoho z těch dvou exkrementů a vykreslili si kolem sebe něco, čím bychom řekli, tak a máme teď vykolíkovaný prostor, ale vlastně by to bylo bezdůvodné, protože tohle to byla volba, která už se opakovat nebude. Ty lidi za měsíc, za dva už nebude vůbec zajímat, kdo koho podpořil v prezidentské volbě. Tady budou nějaké... Mě to zajímá. No tak tady budou nějaké problémy, které my budeme řešit, budeme na ně dávat nějaká... Budeme nějakým způsobem se muset k ním postavit a to je vždycky dobré, aby člověk tušil, jestli ta strana teda chce spíš vyšší daně, menší daně. Ale... No a právě proto z pohledu právě vás, kdy teda bojujete proti takovým těm různým nesmyslům a zeleným fanatikům a podobně, tak mě překvapuje, že třeba zrovna vy jste nenašli to menší zlo a řeknu konkrétně v Andreji Babišovi. Určitě spousta členů v něm našla menší zlo, určitě spousta jiných členů z nějakých jiných důvodů našla menší zlo zase v Petru Pavlovi. My jsme nechtěli v téhleté otázce štěpit i třeba naše podporovatele. Protože si opravdu myslím, že jedna věc je, co kdo říká v rámci kampaně, kdy se třeba tváří, že nechce zakazovat auta, že v rámci těch zelených nesmyslů to nepodporuje. A druhá věc je, že zrovna třeba Andrej Babiš, vlastně ten úvod, to, že jsme na sebe vzali závazky, že snížíme množství CO2 a že teda budeme dělat opatření, která vychází z toho balíčku Green Dealu, tak on to schválil. Schválil to, že jsme si v roce 2020 vzali 750 miliard euro dluh, schválil i další věci, které se nám nelíbí, že přišli z Bruselu, navrhnul tam už i tu zmiňovanou Věru Jourovou. Takže tady z tohoto důvodu, jestli to můžu tak jako zestručnit, se mu z vašeho pohledu nedá věřit. My už jsme mu to nevěřili, samozřejmě to, co říkal, tak nám v tu chvíli bylo bližší v těch otázkách, třeba, že nechce zavádět euro, nebo že právě kritizoval Green Deal jako nějakou šílenost. On to často dával do souvislosti s Piráty, že Piráti vám chtějí sebrat auta a tak dále. Tak bylo to už v té kampani 2021. Ale skutečně ty činy, které má za sebou, tak ty nám vlastně dávaly jasně najevo, že to, co říká, není možná tak úplně takže to, co chce dělat. Takže ten podpis toho dluhu prostě pro vás byl tak zásadním bodem, že vás to ovlivnilo i v té prezidentské volbě. Bylo to spoustu jiných věcí. Já myslím, že když se na to člověk podívá, tak najdeme tisíc dobrých důvodů, proč nevolit Andreje Babiše. Spoustu lidí se vymlouvalo třeba taky na covid, nebo odkazovalo tak, a tak dále. To je jeden z těch... Já vás tady nechci teďka nějak jako lámat nebo prostě argumentovat, protože zaprvé už je to teďka v tuhle chvíli jedno, ale spíš mě zajímá ten pohled do té mysli, jo? Takže proto zpětně jsem se rozhodla, že se v tom teďka tady povrtáme. Jo? Já to rád vysvětlím, protože to může spoustu lidí taky ano. Pořád ještě zajímat, pořád je to trochu živé, ale není to jenom covid, není to jenom Green Deal schválený a to, co se dělo v Bruselu. Těch důvodů je strašně moc, proč bychom mohli Babiše kritizovat. Určitě to nejsou takové ty důvody, že já nevím, má Agrofert nebo že má Čapí hnízdo. To jsou takové jako povrchní důvody, které proti němu používají ty takzvaní demokraté, ale já bych daleko radši byl, kdyby oni používali, zvlášť třeba ODS, kdyby používali takové ty pravicové důvody. Proč teda nevolit Andreje Babiše? Ne, že je to extrémista a populista, že potřebujeme chránit demokratické zřízení. No to byly takové prázdné, havlistické floskule. Zdravíme tady lavičku Václava Havla. A které mě absolutně nesedí od pravicové strany. Já myslím, že měly být daleko ráznější, přísnější, ale v těch otázkách, které měly za sebou nějakou oporu. Hráli to na city, hráli to na to, že teď musí teda vyhrát ta slušnost, pravda a láska. No, tak uvidíme. Rozumím. Tak a teď teprve přijde ta ošklivá věc, to jsem se chtěla zeptat. Vy jste se tam tenkrát distancovali a omluvili za spolupráci za koalici s Trikolorou vlastně ve volbách. Takže jak si tohle vlastně, proč to bylo? Myslíte si, že si to jakoby můžete dovolit z pozice jako té strany, prostě, která ještě není, tak jako nemá takový ty preference a tak? No, já si myslím, že obecně, když třeba se kluk rozejde s holkou nebo holka s klukem, tak by se k sobě měli chovat hezky potom, když ten vztah skončí. A lidsky mě to třeba úplně není blízké jakoby se v tom hnípat, vracet se k té spolupráci.
a třeba se k tomu takhle razantně postavit, že jsme se omluvili. Na druhou stranu si myslím, že ta situace si to žádala, protože na nás se obracela spoustu lidí, kteří pořád vnímali, že to, co řekne Trikolora, jsou v podstatě naše názory, a v tu chvíli, kdy oni veřejně podpořili Andreje Babiše, člověka, proti kterému jsme společně vystupovali velice zásadně během té kampaně v roce 2021, měli jsme k tomu spoustu dobrých důvodů, ne takové ty pokrytecké, tak najednou oni nám navlékli dres fanklubu Andreje Babiše, kdy lidé se na nás obraceli, obraceli se na naše členy, na naše zastupitele, říkali, vy teda podporujete toho Babiše, vy mu fandíte. A vzhledem k tomu, že už bylo potřeba prostě jednou provždy se odstřihnout od toho, že to, co řekne Trikolora, je i náš názor, a teď přišla takhle ostře sledovaná věc, kdy všichni vnímali, kdo koho podpořil. Ta prezidentská kampaň to skutečně jako vyhrotila, ti lidé tím žili. I díky tomu, jak to bylo osobnostně založené, že někomu fandím, tak prostě mu držím palce. Podle mě to emočně prožívají lidi zbytečně vzhledem k těm pravomocím prezidenta, že daleko zásadnější jsou ty parlamentní volby, ale tam to není tak osobní. Tam se... Takže jste prostě měli potřebu se distancovat od toho. Přitom ale já mám pocit, že vás určitě moc lidí jako do jednoho pytle s Trikolorou neháže. Přestože jste byli spolu na těch volebních plakátech vedle sebe ty dvě loga, tak já jsem vždycky věděla, že se tam v něčem potkáváte a v něčem taky ne, jo. Ale tak samozřejmě to jsem třeba já, no. Tak vy se o to zajímáte víc, to znamená, tohle to jste si i domyslela, ale velká část lidí to tak nějak všechno sleduje z rychlíku a v těch prezidentských volbách byli bedlivější, sledovali, co se kde šustne v politice, a tohle to zaznamenali, takže nás prostě tím i bombardovali, tak jsme si říkali, uděláme tento krok, přeci jenom ta strana se hodně změnila od doby, kdy jsme tu spolupráci navazovali. Já jsem to podepisoval s Václavem Klausem, tehdy členem Trikolory byl třeba i Petr Mach, to znamená, tam byl předpoklad, že ty názory se třeba budou i zbližovat, tak jak se budeme potkávat. Myslím si, že se to dělo, že v zásadě, tak jak třeba v nějaké době prosazovali kvóty na potraviny, tak tím, jak jsme se dali dohromady, tak jsme tyto věci utlumili, a že se nám podařilo vlastně zjistit, že byť třeba navenek se jevilo, že máme různá témata, tak ale v těch důležitých věcech jsme se opravdu zhodovali. Takže v tom roce 2021 to rozhodně dávalo smysl. A myslím si, že byť prostě zpětně si řekneme, to jsme nemohli tušit, že se tak toto zvrhne, že podpoří třeba toho Andreje Babiše. Tak dneska... A vy to hrozně dramatizujete, já si myslím, že se to nezvrhlo, tak prostě podpořili toho Babiše. Jde mi o to, jako jestli to nebylo úplně zbytečný ten krok. Jo. V tuhle chvíli, kdy si myslím, že jako je důležitý hrozně moc ten, to, jak řekla, to spektrum pravicových politiků a strán, jestli by se neměli víc jako zbližovat a združovat a držet při sobě, nebo opozice, jo, než se teda ještě vymezovat vůči sobě navzájem. Jestli to není zbytečný. Nebylo to samozřejmě jenom o Babišovi. Tam jde o to, že ta strana se posunula a tohle to bylo jakoby vyvrcholení toho posunu. Vemte si, že oni v rámci komunálních voleb v podstatě téměř všude spolupracovali se SPD, která už se určitě nedá považovat za pravicovou stranu. Jo. Tam je to takové jako rekrutování částečně členů ČSSD, že jo, Foldina, Bašta, Ivan David, další ti čelní představitele. Pak je tam určitě i část lidí, kteří přišli i z ODSky, ale rozhodně to není jako pravicová strana, která by se mohla označit takto. A ve chvíli, kdy i v těch komunálních volbách Trikolora prostě víc inklinovala k tomuto směru, tak se tam postupně začali dostávat lidi, kteří zase tomu fandili, a už si myslím, že jsem dlouho neslyšel třeba i od Zuzany Majerové, že o sobě říká, že jako my jsme ta pravice, že to bylo období, které v roce 2021 často to zaznívalo, my jsme ta pravice, nicméně právě s tím příklonem SPD, tak i takový ti pravicoví členové odešli. Hodně jich se vrátilo zpátky ke Svobodným, hodně se na to vykašlalo. A myslím si, že teď už, když bychom se měli nějak spojovat s Trikolorou, tak už nemůžeme úplně mluvit o spojování pravice. Že přeci jenom, já si myslím, že i z jejich úst to mnohokrát zaznívá, že to dělení pravice levice není důležité vlastně dneska, že už je to něco, co je... Dobře, tak to máme k tomuhle tématu asi všechno. A já bych se teda na závěr ještě zeptala. Vy furt mluvíte o nějakých přednáškách, dneska máte taky přednášku a zkrátka putujete po republice nebo po Praze jenom? Tak,
po republice s přednáškama. Tak čeho se týkají? Jezdím na přednášky, mají název Mrazivá fakta o právu Evropské unie. Mm-hmm. Když jsem ještě byl studentem, tak jsem v roce 2018 dělal takovou první přednášku tohoto typu. Tehdy jsem byl strašně nervózní, protože přede mnou mluvil pan Tomský a Robejšek, Hinek a další lidé. A Petr Mach měl přednášku, Jiří Pejn. No a já jsem tehdy právě se ponořil do toho téma právo Evropské unie s tím, že jsem zjistil, že vlastně většina těch věcí, které se nám dneska dějou, tak se dala předvídat už v době, kdy jsme vstupovali do Evropské unie. Jenom jsme se o tom nedozvídali. My jsme slyšeli takové ty... taková ta hesla, že do 7 let doženeme německé platy. Švýcarsko. A stál tam vedle sebe pan Telička. Který teda není v Evropské unii, samozřejmě. Který není v Evropské unii, ale stál tam vedle sebe pan Telička s panem Špidlou, říkali, do 7 let doženeme německé platy. Vy si třeba myslíte, že nám lhali, že jo, takhle zpětně. A oni říkali, do 7 let doženeme německé platy, mluvili sami o sobě, pan Telička s panem Špidlou, ale běžní lidé samozřejmě německé platy nedohnali. A těch slibů, jak nám Evropská unie dá křídla, tak těch slibů bylo hodně a realita je docela jiná. Lidi si často myslí, že to přišlo až s Lisabonskou smlouvou, ta byla určitě hodně zásadní, my jsme vlastně vznikli na základě toho, že ODS chtěla podpořit Lisabonskou smlouvu, tak se tehdy část lidí, kteří ty věci vidí pravicově, odtrhla, přišli další lidé a my jsme od začátku byli postaveni na protestu proti Lisabonské smlouvě, proti tomu, že jsme ztratili právo veta, že nám sem třeba můžou valit migrační kvóty. Ale to, že se musíme podřizovat evropskému právu, tak to už bylo známé dávno předtím. Takže snažím se... Málo kdo si to uvědomoval a dneska už vůbec. To znamená, že je dobře, že tuhle osvětu jako přinášíte. Pouštějí vás i do škol? To se zatím nedaří. Já přitom se snažím mít tu přednášku velice odborně postavenou, tak aby když se třeba vyškrtají nějaký ty vtípky, který jednoznačně evokují, že teda jsem kritický vůči Evropské unii, tak pro ty mladé lidi mohou být vyloženě položením faktů na stůl. A je to zajímavé, kdy třeba na našem gymnáziu v Jindřichově Hradci byl Dominik Ferry, který si tam šel vyloženě pokecat se studenty. Ten mohl, to šlo. A vyloženě s tématem, které je, řekněme, i právně odborné, tak je obtížné se tam dostat. A jak to ty školy zdůvodňují teda konkrétně? Já většinou žádám členy, aby vždycky v těch svých regionech se na to ptali, takže ta zdůvodnění jsou různá, ale většinou prostě si nechtějí dělat problémy ty ředitelé, že? Oni vlastně nemají co získat, když tam přijdu a zase by mohli něco ztratit, takže si to odpustí. Ale přitom si opravdu myslím, že jsou to věci, které bychom měli znát, které by se lidi měli dozvědět, zvlášť třeba mladí lidé na gymnáziu, kteří pak jdou studovat nějaké právo nebo nějaký další předmět, tak by takovýhle základní věci měli znát i pro ty učitele, by to bylo asi přínosné, kdyby to znali, protože když si vybavím, co mě říkali učitelé na ZSV... Kdyby to ty učitelé aspoň trošku tušili, tak vás na tu školu pustí. Je problém, že oni to neznají a nechtějí znát, teda podle mýho názoru. Asi to tak je, přeci jenom teď jsem měl přednášku i v Jindřichově Hradci, přišla tam moje třídní učitelka, tak mě to potěšilo a ona nikdy nebyla nějaká kritička Evropské unie. Ve chvíli, kdy jsem jí to řekl, tak řekla, že to opravdu jako bylo poučný, že tam bylo spoustu nových věcí a myslím si, že většina těch lidí, kdyby tomu dokázala věnovat ty hodinku a půl, dvě hodinky, tak na to budou nahlížet jinak, ale protože dostávají jenom jeden druh informací, tak prostě řeknou, já nepotřebuji tady poslouchat nějakou kritiku, ne, já vím všechno nejlíp. Jasně, to je klasika. Takže tohleto mi je líto, na druhou stranu je celkem fajn, že vyloženě na přednášku, která si o sobě říká, že je přednáška, všichni ví, že tam půjdou na nějakou, řekněme, až na lejvárnu, takže tam přichází lidi, v Šumperku bylo skoro 50 lidí, je to jedno z menších okresních měst, tak tam chodí lidi, kteří tam tomu ten čas věnují a určitě si potom ty informace nenechávají pro sebe. Takže dneska jedu do Vsetína, zítra mám Frýdek Místek, jsem zvědavý, kolik dojde lidí. To je super. Ale je to opravdu část práce, která mě baví úplně nejvíc. Potkávat se s lidma, kteří z očí do očí většinou jsou příjemní, protože takové ty hejty, co se šíří na Facebooku, se do očí říkají těžko.
Takže tohle to je něco, co si myslím, že je... musíme vyčítat Babišovi, že tady zavřel ty hospody, že tady odstřihnul ty lidi od toho normálního povídání, by to bylo všude okolo, tak třeba v tom Švédsku to nebylo. Já teda musím se tady říct, že tady bych to úplně Babišovi nevyčítala, protože ty hospody se zavíraly po celém světě. Ale to je samozřejmě už na další diskuzi, nicméně strašně vám fadím. Chtěla bych říct Libora Vondráčka do každé školy na přednášku. Určitě. Takže já si myslím, že z mé strany je to všechno. Já vám děkuji moc za rozhovor a držte se. Tak jo, tak moc děkuji za pozvání. Možná jenom řeknu, kdyby skutečně jste třeba měli zájem o nějakou přednášku ve vaší škole, tak určitě mě můžete kontaktovat na webu libor-vondráček.cz, tam jsou všechny kontakty. I si tam můžete pustit záznam jedné z prvních přednášek, ale teď už se snažím tu aktuální verzi nemít na webu, aby lidi na to chodili osobně. A 1. května bude velká přednáška v Praze, tak pokud jste z Prahy a okolí, můžete dorazit v 17:30. Tak jak je to den zamilovaných, máme rádi Evropu, ale nemáme rádi Evropskou unii, protože ta Evropě škodí. Tak teď už je to fakt všechno. Díky.